15 vypadám na 10. No, ale to tak já podle fízlu vypadám na 11. Říkám tě ještě jednou. Stále, dělaj. Stále, už. Já jsem si právě chtěl jenom zvednout ho vodu, jakože dát to stranou. No a i hned na to, co jsem ho dělal takhle, tak už ho dal pěstí ránu ten pokorný. Říkám, no tak, už já to seru. Tak jsem ho také, takhle už jsem pustil a šel jsem jako také dál vodní. Policajti mi řekli, že teďka to nějak nebudu vyslýchat. Jako dá vyslýchat, že to nebudu nějak řešit. Že budu první řešit to pokorního prostě. Ale tak se braň, Petře! Lidi, vše vám to pošlu. Doma Facebook. Bečke, co? Co, mrcko? Co? Braň se, kámo! Bráně, tak co to je? Kámo, já vím, že na p***ho bych neměl, kámo, ale bránil bych se mu. Prostě mi to mrzí, že jsem mu třeba nepomohl. Já jsem chtěl pomoct, ale tu chvíli prostě neuvím, si to neuvědomíte, chtěl jsem, jakože tam, ať už jsem si chtěl také otočit a řekl jsem mu, už mi to ne. Ještě jednou ti říkám, ty vole, končí zmrda. A díky za tři pici. A říkám ti ještě, budeš zkus bonzovat zmrda. Budeš mít, ty vole, ten plot zaražený drž. Pokud se vám video líbilo, tak dejte like a odběr kanálu Extra.cz, ať nepřijdete o další žhavé novinky.